Ahoj, to je James, vítám u dalšího videa na mém kanál a dneska to bude video o mé nové mapě, kterou jsem postavil a vymyslel a tak všechno. Abych tu mapu správně uvedl, tak je to příběhová mapa, není tam žádný parkour, je tam určitě příběh. Je tam nějaký, no, bojování tam moc není, ten fight tam je opravdu minimální. Myslím si, že hlavní přednosti této mapy jsou určitě, jak jsem řekl, příběh, myslím si, že ta mapa je pěkně postavená, takže hezky vypadá. Jsou tam různý mini úkoly nebo takové zvláštnosti, které si myslím, že opravdu potěší. Ta mapa má svěžné tempo, má kvalitní příběh, takže myslím si, že se vám bude líbit. Jinak pokud byste chtěli vidět nějaký video, tak se kliknete dolů do popisku videa, tam budete mít odkaz na video. Právě z této mapy od karbika.cz. To video z této mapy má dvě části, takže se na ně můžete podívat. A tak já myslím, že jsem řekl všechno. Odkaz na sledující mapy budete mít v popisku videa, je to na úlož, takže to zvládne úplně každý. Já vám děkuji za zhlédnutí a u nějakého dalšího videa. Ahoj.